Naším dnešním hostem bude Miroslav Bobek, který vystudoval zoologii na Karlově univerzitě v Praze a téměř 20 let pracoval v Českém rozhlase, kde připravil projekty Africká a Nová Odyssea a také specifickou reality show o gorilách. Od roku 2010 je ředitelem Pražské zoo, také držitelem medaile přátelství za transport koní Převalského do Mongolska, ale také autor několika knih a v neposlední zoopisníku. A já vás tady ještě jednou vítám. A na začátek to možná zajímá všechny. Vy jste ty texty vlastně psal dva roky, je to tak? Jsou to články, které vznikaly dva roky. A vy jste jednou uvedl, že jste je psal různě na cestách po hotelích. Kde berete vůbec jako tu motivaci psát? <laughs> tak já hlavně jsem rád, že jste přišli. Vítám vás tady, děkuji vám za to, že jste přišli. A pokud je o to psaní, tak já jako tady vidíte v publiku, že, že tady je třeba taky knížka Trojský lev. Já totiž, když jsem přišel do ZOO, tak, tak jak si mě jedna redakce oslovila s tím, že bych pro ně měl psát každý týden jeden sloupek takže od svého prvního týdne v zoo píšu, píšu sloupky. A nejdřív šla až asi ten třetí rok jedna knížka, ale od té doby to tak vychází, že každý druhý rok je z těch sloupků jedna knížka, procházejí tak nějakou evolucí, což teda tady asi jsou ti, kdo tady, tady máte všechny. Jo. Takže, takže jako ono prostě je tam, že jo, tam modrá, to jsou bobky od bobka, to byly ještě jako krátké texty a nebyly v té knížce žádné fotky, protože ze začátku po mně chtěli, abych psal takové ty jakože společenský témata, že jo, a, a, ty, a, zvířata jsem směl mít jednou za měsíc, tak já jsem je tam dal tak jednou za tři týdny aspoň, ale zkrátka bylo to trochu jinak. Potom jsem to psal jinám a, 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 vlastně tam zase chtěli, aby to bylo co nejdelší, tak to jsem zase byl kratší než chtěli. No a teď to píšu do Mladé fronty a tam to je, myslím, takový docela roz kompromis. No. A jako ta motivace, no tak motivace je v celku jako jednoduchá, to vám řekne každý, že jo? je to prostě ten pocit odpovědnosti, že to, že to musíte odezdat, je to vlastně velmi jednoduchý. Jo. I když je teda pravda, že člověk by to nedělal, kdyby to nepovažoval nějak jako za e, i pro sebe zajímavý, když se někdo podívá na ten nápis zoopisník na vaše jméno, tak si možná představí, že to bude takový deníček Pražské zoo. Ale té Pražské zoo se dotýkáte také, ale mnoho dalších témat. Pro ty, kteří po té knížce sáhnou, co vy osobně jako autor spatřujete jako témata, kterých se dotýkáte? Tak on to je zoopisník, ne snad jak se ve spojení, že to je stažený název zoo Praha, ale spíš jako zoo, zoologie, zvířata a tak. Takže proto tam je to, to zoo. A ty témata tam jsou různý, tak jako ono to asi vidíte, že jo? samozřejmě je tam z části ta pražská zo a některý jaksi eh, okamžiky, které jsou úplně zásadní. Samozřejmě, ale není to nějaká kronika zo Praha, že jo, už vůbec by to neměla být ročenka, já vím, že mi bylo vyčítáno, že jsem tam nedostatečně zmínil slona Rudyho, takže ho nemám dostatečně rád a vlastně úplně, úplně jsem jako prostě někde klesnul jako do, do, pozice padoucha, ale prostě nejde tam psát o všem. Ale jako ta zoo tam je, že jo, to, to, je jeden segment. Další segment jako docela asi silný, jsou takový ty ohrožený druhy s jejich záchranu, ať už to děláme my, nebo to dělá někdo jiný. Čili, čili to je druhý okruh témat. Třetí, Eh, možná je taky taková ta historie, že, že, hmm. že prostě jako ať už historie Zo nebo jako takový ty exkurzy do minulosti, nebo vůbec nějaký takový pátrání, že člověk já třeba jako jsem, jako mám rád, i když nevím, jestli je dobrý, ale mám rád ten text o tom, o těch úhořích, to jsou vlastně dva texty, že protože to loni v létě se mě na Facebooku jedna paní zeptala, jestli nevím, kolik má úhoř žeber, jo, a <laughs> Tak nebudu se tvářit, že jsem to věděl, jo, ale ukázalo se to jako neuvěřitelný problém, jo, protože já jsem teda jako se podíval na internet a tam něco teda jako bylo, ale jako fakt se mi tomu nechtělo věřit, jo jako třeba 14 nebo něco takového, tak jsem se obrátil na svého poradce Ivana Reháka, který teda mě učil už na fakultě, že je to prostě jako význačný zoolog, hlavně teda herpetolog, ale prostě jako řekněme, že, že Jakem ryba má blízko a ten začal pátrat a za boha se toho nemohl dobrat. Jo. Tak jsem si říkal, to když už jsme došli takhle daleko, tak to musíme teda jako vyřešit, takže jsem si objednal v restauraci Úhoře. <laughs> Pozval jsem Reháka, Frintu a skutečně, jako je pravda, že mezi tím taky ten Ivan Rehák šel do fakultních sbírek a na kostřičce uhoře to spočítal, tak pak už jsme to jenom přepočítali, jo. Ale jako bylo to docela bizarní, že jo, protože jako jsem si tam ředitel asi objednal uhoře a teď jako přišel ten majitel a jako přivítal nás to, že oni speciálně museli přivést uhoře, nedostanete úplně jednoduše, že jo, aspoň ne jako v běžných jako restauracích. A my jsme říkali, tohle nám nechte syrovýho. A ještě jsme si vyžádali, tak oni zapomněli chlapci jako nějaký pitevní náční, tak nám kuchař pučoval svý nože, aby jsme si to vypitvali a spočítali ty žebra a toho jednoho. A je fakt, že ten kuchař ten z toho byl úplně na mrtvici. Ne, že teda pitváme uhoře, ale aby jsme ten, ty nože mu nestupili, že jo? Protože pro kuchaře ty nože, no tak to je jako základní pracovní nástroj. Mají to kolikrát možná celý život a teď, jako když viděli Frintu a Reháka, jak nožema na tom kovém tácku, tak z toho byl, byl docela nervózní ten kuchař. No ale ještě pak tam je teda jeden okruh, že jo? který zrovna ten sloupek na tuhle sobotu je a to je takový to zacházení se zvířaty a ty mazlicí, a různý jako ty zůvěřilosti, které se v téhle v zemi dějou, tak to se tam v té knížce taky promítá. No. Mm -hmm. Vy jste zmínil tedy ochranu a těch ohrožených druhů. Ale teď upřímně je to vlastní každému řediteli ZOO, že se snaží nějakým způsobem pomáhat, nebo je to ZOO jako prostředek biznisu, volnou prostě časové aktivity. No, tak ono zkoření. je zoo a zoo, že ho bohužel tady v České republice platí oboje, protože licenci zoologických zahrad dostává jako velmi prapodivný zařízení, ale podle mého názoru jako označení zoo by se mělo vztahovat jenom k institucím podobným, jako jsou zoo typu zoo Praha, Zlín, Liberec, Plzeň a podobně. A tam jako opravdu ta snaha chránit ohrožený druhy je, že jo? dokonce to je jako prostě primární úkol zoologické zahrad, který jsou členy vazy, eáze a podobně. Hmm. Hmm. A jak se díváte na to, že to tak tady někde i není? No tak dívám se na to velice kriticky tak a myslím si, že by se tady měly změnit zákony v téhle zemi. Jednak teda ten zákon na ochranu zvířat proti týrání, protože tady tak, když jste to asi zaznamenali, že jo, jede chlap u Vsetína na kole a a, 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 střetne se selvem, to mně nepřijde úplně jako normální, jo. Ne, nepřijde mi úplně normální, že lidi mají jako lvy v panelákách, nepřijde mi úplně normální, že prostě jako se provozují mazlící zo, kde, kde, si chvíli mazlej lvíčata, a tygři a ty pak mizejí neznámo kde. Že jo. Nepřijde mi normální, že z téhle země, jak si do Ázie, jako, se prodávají tygří vývary. Jo, to, to, je něco, co jako prostě bych čekal možná jako v 19. století a ani v tom 19. století bych to asi nečekal ve střední Evropě, takže ta situace je nesmírně tristní. Další věc samozřejmě zákon o zoologických zahradách. Sama jste to řekla, že jako zoo tady prostě tady může mít zoo jako odsouzený pašerák zvířat, který prostě jako tam ty zvířata de facto minimálně z části té ráno, tak to, to mi taky nepřijde v pořádku. Hmm. Vy tam zmiňujete i některé jako obecně známé kauzy, které proběhly, nějak se k ním vyjadřujete a zajímavá je třeba ta, kdy vlastně bylo publikováno video, které bylo z několika hodinového vlastně záznamu zkráceno na pár minut a působilo to jako týrání slůňat. Vy tam mluvíte tedy o manipulaci nějakým způsobem médií. Dotýká se taková manipulace i Pražského. No tak v tomhle rozsahu ne, to bylo v Německu, že jo, kdy ano. aktivisti jak si, natáčeli nebo získali nějaký videa s e, prací se slony, se sluhňaty, kde se používaly ankusy, že o těch ankusech se v té knížce píše jakoby z druhé strany. A e, tam, tam, jako skutečně, jak si nejdřív, jak si ta zoo byla sankcionována je ze strany ty Evropské asociace, ale pak se opravdu ukázalo, že jak si ty, ty aktivisti ty videa sestříhali, že jo, jako použili jenom jako vlastně to, co působilo špatně, třeba to i zpomalovali, stmavovali. prostě byla to brutální manipulace, kterou teda pak jako přehrála veřejnoprávní televize německá, což je jako vlastně na tom úplně nejhorší. A že se teda tady taky dějou určitý manipulace, byť ne tohoto typu, no to se dějou, já jaksi prostě, když, když sleduju práci médií a zažívám je na vlastní kůži. Je to minimálně teda zajímavá zkušenost, že člověk byl jako v médiích a potom jako je na tom druhém břehu mm -hmm. a velmi často těm novinářům říkám, měli byste si jako přátelé zkusit být jako taky chvíli na tom druhém břehu. Jo? Mm -hmm. Protože jako Tady člověk se setkává jednak jako s nekompetencí, na, na, jednak člověk se setkává trošku je možná se zlou vůlí, s takovým jako příliš jako velkou suveréností a někdy skutečně se snahu jako alespoň určitou snahou, netvrdím, že nějak jako úplně zásadně, ale určitou snahu jakoby poškodit. Jo. Hmm. Ale to nechci jako vstáhnout, že to platí obecně, jo, ale ale říkám to jako ty negativní příklady. Mm, tak na vás musí být upřená největší pozornost, předpokládám, vzhledem k tomu, že to je praxe. No, pozor. myslím, že Richard, jako ještě přede mnou. Už <laughs> jsme to otevřeli, tak budeme pokračovat, protože zmiňujete tam i pašeráctví a to, co se děje nejen na nosoroští. A Dobře, je to věc, které třeba obeznámíte prostřednictvím té knihy, ale má to mít nějaké poselství, může někdo z nás tomu jakkoliv pomáhat? Tak samozřejmě, že může. Je samozřejmě otázka, čemu, v jakém rozsahu. Ono totiž je potřeba si taky říct, že ta zo z podstaty, jak si je taková, že hlavně tam jsou exotický zvířata a samozřejmě i těm jde pomoct, ať už že máme sbírky nebo prostě chodit do zoo a tak, to je jako prostě tady asi všichni vědí. Ale já bych možná tady jako zdůraznil to, že je potřeba chránit i tu naši přírodu. Jo. A já zrovna taky teď nedávno jsem psal o tom, že, že vlastně pro mě čím dál těžší. Jako říkat, říkat, v Africe, ať nekácej les, když tady potom jako, e, nastane situace, kde se má chránit pár hektarů na Šumavě a je z toho jako prostě kauza úplně neskutečná a je to nekonečný problém. Jo. Je obtížné říkat někde v jeho východní Ázii, ať nechytají ptáky do klecí, když v Itálii se jich zabije každoročně 10 milionů nebo kolik. A teď to číslo v hlavě nemám. E, čili když se ptáte, co může každý z nás udělat, tak jako samozřejmě může udělat lecos i pro ochranu těch jaksi ohrožených druhů ve světě, ale daleko víc může udělat pro ochranu přírody tady u nás. A samozřejmě lze to vzít jako od toho, koho budete volit, jak se budete vyjadřovat na veřejnosti, až po to, že to dělá. konec konců také já za projekt Let It Grow, kdy, kdy vlastně jako jde jenom o to vytvářet pro tu přírodu místo na sebe menší ploše, byť by to bylo na nějaký zahrádce, tak jako prostě, a teď řeknu k příklad, teda je strašně banální, ale vlastně je taky podstatný, že jo, nesekat ten trávník celý sekačkou, že jo, na ten anglický trávník, který stejně nikdy nebude anglický, protože byste ho museli sekat a válcovat 300 let, ale nechat tam prostě taky aspoň nějaký, nějaký plochy, kde teda e, si ta příroda žije sama, jo. Takže, takže určitě úplně každý, absolutně každý nějakou možnost má. A teď upřímně, e... Jsou vaše jako predikce pozitivní nebo negativní, co se týče ochrany ohrožených druhů? Extrémně negativní. Hmm. Jsou spojeny s obavou ve vašem případě? No, ne, tak jako teď se podívejme kolem sebe, že jo? nebo podívejme se, kam ten svět směřuje. To asi není jako na odpověď během 30 vteřin, ale já to i sám vidím, že jo? do Afriky jezdím 25 let a a vidím, jak se změnila, jak prostě jako ty lidi chtějí žít tak, jako se žije v Evropě, v Americe, těch lidí přibývá a to vytváří ohromný tlak na ty přírodní zdroje. Takže, takže prostě to, jak mizejí pralesy, jak mizí původní prostředí, jak se ta země exploatuje, to je prostě něco neuvěřitelného a jak si místa pro přírodu ubývá. A ty ekonomické zájmy jsou neskonale silnější než ty konzervační zájmy, ty ochranářské jako, nebo síly. Jo. Takže, takže já jsem hodně jako skeptický. Mm -hmm. Jak se promění tím pádem role zoo do budoucna v desítkách let? V desítkách let je těžké říct. Já jsem v prosinci byl v Indii, mě tam pozvali, abych přednášel o budoucnosti zoologických zahrad. A Nevím, jestli se vůbec dá mluvit o desítkách let teďka, jo, protože nikdo nevíme, co bude, a, a jako prostě nechci jako tady být jako takový ten katastrofický prognostik, ale, ale prostě já si myslím, že ty zoologické jednak, které budou snižovat počet druhů, mm. budou se zaměřovat na ty ohrožené druhy, že vlastně i zoologické zahrady, vlastně, že se daleko víc akcentuje právě ta role v incitu projektech, jo? Mm. že vlastně daleko víc budou fundraisery, možná i svým způsobem turistickými kancelářemi. Když teď řeknu teďka jako zjednodušený příklad, že prostě my vracíme převaláky do Mongolska, takže je začneme ukazovat lidem, že a budeme budem vlastně získávat ty prostředky třeba i tímhle způsobem. Ale když jsem zmínil tu Indii, tak jako ty Indové to pojímají docela jako zajímavé. Oni vlastně jakoby z těch zoo dělají i takový jako rezervace, jo. že to jsou veliký pozemky kolem, kde jako prostě se snaží zachraňovat tu svou faunu, což je vlastně to, co jsem tady jako říkal. Jo? A, a takže je sice jako by zoo, ale najednou prostě u tý zoo v některých případech opravdu jsou, jsou stovky hektarů území, kde teda je snaha nějak jako udržet ty původní druhy, které jsou více či méně ohrožený. A ty jsou v tomhle inspirativní. Vůbec jako prostě si myslím, že dneska jako ten progres, ten civilizační vývoj nějaký, že jak si tu štafetu přejímají právě jako ty země azijské a že ta naše euroatlantická civilizace jako už nějak začíná běžet za vozem, ale tak nechci zase jako tady být příliš, mít příliš extrémní vyjádření. Je nepochybné, že jste milovníkem zvířat, ale vzhledem k tomu, co jste teď zmínil a vzhledem k vaší profesi, dolehá na vás spíše jakoby negativní, negativní zpětná vazba této lásky? <laughs> to, to byla složitá otázka, do, zpětná vazba negativní. No ne, tak jako já jsem to tady řekl, že jo, prostě člověk nesmí jako to zase, Vlastně to nesmí brát úplně racionálně, jo? protože kdyby to bral racionálně, tak to se některým už jako ředitelům stalo, že jako skončili totálně demotivovaný, protože zjistili, že to je úplně k ničemu, jo? nebo došli k názoru, že stejně nic nezvládnou, no? takže v tom musí být jako nějaký idealismus nebo prostě kus nějakého romantika, aby jako v tom vůbec fungoval, ale jako samozřejmě s postupujícími lety je to čím dál těžší. Tak až to zakončíme nějak pozitivně za vaše působení v Pražské zo, stoupla návštěvnost a spoustu věcí jste tam i přinesl, tak co plánujete do budoucna? No tak spoustu věcí, teď se začne stavět, ještě v červnu, myslím, že to bude teď, až odletíme do Mongolska, ta expozice Tasmánie, že kde, kde budou teda ty, ty dňábly, tasmánský a, nebo tasmánský čerti teda, jak se jim taky, taky říká, začne se stavět letos nový pavilon Goril. Těch plánů je spousta, samozřejmě včetně, včetně teda jako plán velkých. A Zoopisník vyšel teď, takže až za dva roky se máme těšit na vaši další knihu, jestli No je tak, tak, to uvidíme, tak uvidíme, no, uvidíme. No za dva roky možná ne, protože teď, jak si mě oslovilo jedno nakladatelství nebo autoři, který se mnou začali dělat jako knihu rozhovorů, tak jako jsem celý umluvený z toho už. Jako. <laughs> tak uvidíme, no, jak to dopadne Takže nevím, jestli za dva roky nebo dřív a co vlastně jako vyjde.